Liberec se stal oficiálně vlastníkem zámku v centru města. Podpisem smlouvy to stvrdili primátor Jaroslav Zámečník a soukromý vlastník Petr Winkelmann. Zámek město získalo za 1,80 milionů korun. O libereckém zámku jste toho v našem vysílání slyšeli už mnoho. Největší novinkou teď je, že se město poprvé v historii stalo jeho vlastníkem. Je to historická budova, nikdy ji město nevlastnilo a dohodli jsme se s vlastníkem, což je holandská společnost, na koupi za 81 milionů korun. 80 je za nemovitost a 1 milion korun je za veškeré vnitřní vybavení, včetně několika kulturních památek, jako je oltář v kapli a celé vybavení. Kanceláře architektury města připravujeme vlastně drobný projekt na postupnou rekonstrukci objektu, ale už předtím, než ten projekt začneme připravovat, protože odhadujeme ten projekt na jeden rok plus ještě nějakou realizaci, tak bychom rádi tady umístili některé odbory a já jsem nabídl kancelář architektury města, že by to mohla opravdu jako být první. Myslím si, že jim to tady bude slušet. Předpokládáme, že zhruba za rok bychom mohli začít se stavebními úpravami, to znamená veřejných toalet, bezbariérovosti výtahů, protože tohle úřední budova prostě vyžaduje. A myslím si, že do roku 2026, kdy máme poslední splátku této budovy, máme to na 3 splátky, takže bude budova jak připravena k 100% využití, tak i bude téměř celá zaplacená. Architekti by se do zámku mohli přesunout už letos v říjnu. Hned na to by měla navázat přeměna několika místností na ateliéry základní umělecké školy. Město chce zároveň zachovat i prohlídky prostor pro veřejnost. Martina Škrabálková, televize RTM+. Pokračujeme dál. Na řadě jsou novinky z nového Boru, Chrastavy a nebo Liberce.